Ne, není tady. Zkuste zavolat později. Díky, naschle. Máte prosím obálku. Jitko! To si děláš srandu. Končím. Chápeš, že teď je nejméně vhodná doba pro to dávat výpověď? Prostě nemůžu. No ale to není důvod. My jako všichni jsme unavený, nervózní, všichni nemůžem. Si běž na masáž, nebo jes nějaký vitamíny, nebo si kup něco na sebe, nebo dělej nějaký sport, já nevím. Jo, a kdy to mám podle tebe dělat? V neděli večer. Andreo, jestli nechceš, abych ti ublížila, tak mi uhni z cesty, fakt. Takže tohleto mám za to všechno, co jsem pro tebe udělala. Že jsem tě vytáhla od pokladny v Sámošce. Já se tam ráda vrátím. Zlatá Sámoška oproti tady tomu. Dítě, neblbni. Pojď. Necháme to nadechnout, opadnout emoce. Co? Ty, když jsi v afektu, tak ti vůbec nefunguje mozek. Naopak. Právě začal. Končím, dávám. Já ti dávám výpověď! Potěš prdel. Nechceš mi dělat asistentku? Já? Povýšila bys? To jste moc hodná, ale já nechci být agent. Dělám to jenom na částečný úvazek. Jsem totiž herečka. Tak bys jí mohla hrát? To asi by nefungovalo, ale kdybyste se na mě chtěla přijít třeba podívat do divadla, sehnala bych vám určitě nějaký lístek. Hrajeme v Erku. Já bych to brala. Vy nechcete být herečka? Tak pojďte. Takže vy máte blízko k filmu. Ano, svým způsobem, hej. Uh-huh. A co jste dělala? Všeličo. Ako různé věci. Veľa věcí. Například zajistěvanie zázemia a tak. Já vím vlastně všetko. A to je důležité, nie? Film je džungla. Člověk musí být připravený na všetko. Mm. Máte partnera nebo partnerku nebo něco mezi tím? Děti chcete? To vůbec. No tak perfektní. Tak si to ještě rychle projdem. Takže můžu volat v jakoukoliv hodinu, třeba ve 4 ráno. Jste schopná pracovat v neděli i o svátcích. Nevadí vám, že nebudete mít čas na soukromý život. Vlastně na žádný život. Ano, ano, nie. V pohodě. Můžeš nastoupit hned?